Kapitola sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. K řešení úkolů použijte obrázek. Takže si přečteme první výrok. S atrakcí mohu být za 18 korun. Nejdéle na trampolíně. Takže nás zajímají časové údaje na těch tabulích: 3 minuty, 9 minut, 18 minut tak to je nejvíce, a tohle je, to je trampolína. Ano, souhlasím, nejdéle za 18 korun, všude je 18, mohu být na trampolíně. Druhý výrok. S atrakcí. Budu za 18 korun nejkratší dobu, na skákacím hradě. 18 bylo nejvíce, 9, 3, 3 minuty. Toto je skákací hrad, takže opět souhlasím. Ano. Šárka dostala od maminky 10 korun a 9 korun od babičky. Mohla si za tyto peníze zakoupit lístek na nějakou atrakci. Tak to máme 10 korun od maminky plus 9 korun od babičky 10 plus 9 rovná se 19. 19 je více než 18 a 18 korun stojí všechny tyto atrakce. Takže Šárko, jdi na nějakou atrakci a vyber si, kterou chceš. Opět souhlasím. Míla měl 18 korun. A měl čtvrt hodiny volného času. Mohl jít skákat na trampolínu. Pozor, 18 korun měl, ale čtvrt hodiny volného času. Kolik je čtvrt hodiny? To je 15 minut. A on chtěl jít na trampolínu. Trampolína trvá 18 minut. 15 minut je méně než 18, takže tady bych to teda mílo, pokud máš jenom 15 minut čas, nedoporučoval. Tak, čtyři výroky jsme si udělali, pro jistotu zkontrolujeme a svítíme zeleně, takže to je v pořádku. A ty další dva výroky zkuste sami. Pozorně čtěte, informace vyhledávejte na obrázku a uvažujte, počítejte, vy to dokážete.